Ahoj, vítáme vás u dalšího videa. Právě se nacházíme na Trail Park Klínovec, který spadá do kategorie Česko jede. A jelikož větší odborník na bike je tady Kubajs, tak mu rovnou předám slovo. Tak já vás taky zdravím, dávám trošku zapravdu Martě, jelikož Klínovec znám poměrně dobře, dost jsem se toho tady nezávodil, nicméně dost se tady toho také změnilo. Je tady nová lanovka, kluci z Trailparku se starají o cyklostezky, který tady tomu i patří, což je 70 km cyklostezek, ale krom toho vlastně přímo tady v areálu si můžete vyjet lanovkou nahoru a můžete si vybrat mezi různýma trailama. Super na tom je, že ty traily mají 10, 8, 6 kilometrů a pak je tady ještě sjezdová dráha. V podstatě si tady zajezdí úplně každý. Když sem přijedete s rodinkou, i s malým prckem nebo s přítelkyní si prostě ty traily zajezdíte. Pokud jako umíte už jezdit o něco líp a troufáte si na to, tak můžete jít i na tu sjezdovou trať, což už je taková pořádná závodnická sjezdová dráha. Koukneme se na to, jak si tady zajezdila Marťa, pak si pustíme, jak jsem si tady zajezdil já a shrneme to. Takže jak je vidět, je úplně jedno, jaký máte cyklistický dovednosti. Marťa na kole za stolik nejezdí a stejně si tady parádně užila. Dokonce musím říct, že jednu chvíli jsem jí ani nějak nemohl úplně ujet, což jsem byl docela překvapený. Já bych jenom ještě dodala, že pokud nemáte vlastní kolo, tak nemusíte být smutní, můžete si tady půjčit přímo kolo. To je pravda, je tady půjčovna, je tady samozřejmě i servis, takže když se něco stane, není problém. A já bych to tohletou třešničkou ukončil. Pokud se vám tady ta lokalita líbí, nezapomeňte jí dát hlas. Odkaz najdete dole pod videem a děkujeme za pozornost a těšíme se u dalšího videa. Ahoj. Čau.